Ještě než se dostaneme k videu, tak bych chtěl upozornit na to, že od 22. září začíná 17. sezóna globální mapy. Takže pro ty z vás, kteří víc zajímají replaye z klanových válek, z ofenziv a podobně, tak můžete očekávat, že od příštího týdne jich významně přibude a budu se snažit v těch týdnech následujících produkovat aspoň jedno video týdně právě z klanového hraní, vzhledem tomu, že Hash i já osobně se plánujeme globální mapy zúčastnit. Takže to je jenom takový malý oznámení a teď už jdeme k videu. CS-52 Lys. Pro mě takový zapomenutý tank. Vyjel jsem to v maratonu, dal jsem na tom rychle zhruba za 3 dny 50-60 bitev a nevím, pak to nějak sedělo v garáži, hrál jsem Lancena, hrál jsem Buráka, teď přišla té 56, vyjezdil jsem s tím koncepta a nějak jsem úplně zapomněl na existenci tohohle tanku. No jo, ale tenhle ten tank je furt dost dobrý. Takže vítám vás u dalšího videa, tentokrát s polskou liškou na týru 8 s CS-52 Lys. Jsme na Lakeville v poměrně nepříjemným matchmakingu, takže s desítkama. Já budu hrát poměrně opatrně na začátku, nějaký ten snipe a nebudu to přehnaně tlačit dopředu. A nebo taky ne. Rozhodli jsme se s Kalidem, že přestože jsme osmičky v desítkovém matchmakingu, tak zkusíme zahrát E2, respektive jeden shooter na přechodu E2, F2. A pokusíme se tam udělat co nejvíc půjde. Moc velký support tady nemáme, s tím, že jsme ale očekávali, že aspoň jeden tank ještě dojede a budeme mít ten support za sebou, takže budeme schopni se stáhnout, když tak. Takže já tady jedu do této klasické pozice, tohle je jakoby nejsilnější pozice, kterou tady můžete mít, pokud nemáte, bych to řekl, excesivní množství deprese. Pokud máte 10 stupňů, tak si můžete dovolit hrát to, co hraje Kalid, neboli tuhle tu pozici nahoře. Ta je obzvlášť dobrá v momentě, kdy jsou blízko, nebo když jsou tady. Jinak z té pozice ty rány nenajdete. Takže my jsme tady poměrně očekávaně potkali českou devítkovou Hevinu, která má velice dobrý hulldown, ale nemá zase tak dobrý sklopení. Takže dokud on vlastně úplně nevyjede, tak na nás rány mít nebude. Já se tady rozhodu stahovat, protože bez spotu, ne, nakonec se spotem. Já se tady rozhodl stáhnout, abych náhodou nedostal o té české devítkové heaviny, protože on se tak nějak tvářil, že by chtěl vyjet v jeden moment. Trošku velekala ta 268, ale úplně jsem na to nechtěl spolíhat. Takže tady vidíte, že jsem mu dával goldem do věže přes tohle malý křoví, co tady je, který, věřte, nevěřte, mi dává double bush. A tady pěkná penetrace do střechy. Lys je jeden z těch tanků, kde rozdíl mezi APčkama a APCrkama je absolutně astronomický. Ne ani tak v penetraci, protože tady vidíte 208 a 252, což je teda velký rozdíl, ale jsou v této hře i větší. Ale důležitým faktorem je rychlost těch nábojů. 1569 na APCRku a pouhejch, když mě to teda nechá to, pouhejch 980 na APčku. Těch 1560 na APCRku je rychlost nábojů na úrovni Leoparda desítkovýho. Takže v momentě, kdy střílíte goldy, tak opravdu třeba předměřování ebrů nebo takovýhle věci jsou absolutně jednoduchoučký a musím říct, že mám tady tolik goldů jenom kvůli tomu, že na začátku většinou chcete nějakou rychlou ránu, třeba budete střílet ty ebry nebo nějaký ty lighty, takže potřebujete mít spíš ty rychlejší náboje. Během tak nějak středu hry
střílím spíš ty APčka a pak samozřejmě, když už se ta hra blíží do nějakého finiše a třeba potřebu opravdu probíjet a vyhrávat ty souboje, tak opět začnu střílet góly. Takže my absolutně jasně prohráváme město a tady v té bažině se očividně nic dít nebude. My nemůžeme do nich tlačit, oni nemůžou tlačit do nás. Takže bych tady jenom ztrácel čas. Lisko je docela mobilní, je to zhruba ten mírný nadprůměr v té mobilitě medek, takže se úplně bez problémů jsem schopný dostat kam potřebuju. Tady je T32. Bohužel pro něj ten sidescrap přeúhloval. Vidíš, pro mě to byla jednoduchá penetrace. Pravděpodobně bych to penil i bez goldů, ale goldy byly jistota. Takže my se tady vlastně dobrovolně zasekáváme na té části té bažiny. Kdyby ty tanky, co jsou prostě A6, A7 a A8 hrály od začátku město, a třeba zůstal tam jeden tank, jo, tak ta bitva je úplně v pohodě. Protože to město vidíte, oni zase neměli tolik HPček, když už se objevil ten tank, tak se rozpustil. Takže my bychom to pravděpodobně byli schopni vyhrát, kdyby to ty tanky hrály. Byl jsem na to docela naštvaný, když jsme tu hru hráli, ale s tím bohužel nemůže člověk nic dělat. Kdybyste se ptali, co se stalo Kalidovi, proč najednou má tak málo HP, když měl tak dobrou pozici, tak ho E4 penetrovala hečkem do střechy za 1200. Takže to, co Kalid, o co Kalid přišel, tak to všechno mu sebral E4 na jednu ránu. Poměrně smolná rana, letělo to moc dolů, už jsem vlastně netrefoval spodní plát, ale to je škoda tý zablokovaný rány tý 268. Taky se mu za to omlouvám, protože on pravděpodobně měl ránu a dopnul by třeba toho garda. Teď mám takovou poměrně špatnou sérii RNG, mám to jest tak 3 špatné rány v řadě. Sérii, ale díky bohu přerušuju touhletou ranou. No a my jsme tady vlastně v poměrně náročné pozici, ale musíme to vyhrát. Tahle ta strana je ta jednodušší, protože oni jakmile začnou hrát ten střed, začnou hrát to město víc, tak ty kluci na té A6 a A7 se nevydržej. A my tu vlastně nejsme v úplně nejhorší situaci. Ebr, jsou tady 2 one-shoty, 10-kový TD-čko, 9-kový TD-čko a já. No a CDAčko je skoro mrtvý. Takže já tady dal ránu VZ-ku, teď jsem si nebyl jistý, jestli Ebr zvládne garda, tak ho pro jistotu dopínám. A snažím se za každou cenu vyhnout ráně od E4. Vidíte, že jsem se poučil, nechtěl jsem po druhý zablokovat tu 268, takže jsem ani nepíkoval tu Isunu a věřil jsem, že to s tou 268 dopne. Jak jsem říkal, kluci na A6 už jsou mrtví a my tady rychle musíme vyřešit tu naší stranu a věnovat se naší bázi. 268 se rozjíždí, já ho v tom nenechávám, dávám track a s damagem E4 a teď ho můžu dopnout, ale paťák to udělá dřív. Tak. Teď já začnu hrát VZ-ko, protože potřebujeme vyřešit si tuhle tu stranu, než začneme hrát zpátky to město. Když tady to VZ-ko necháme, tak on má brutální DPMko a mohl by to být ještě problém. Tak jsem říkal, ať neumře s tou 268, že si nechám dát ránu. Bohužel nebyli jsme spolu na TS-ku. Takže mě neposlech a napušoval to. Tady krásný rány si musím říct. To dělo toho Liska umí podržet, ale současně jste viděli i na některých těch ranách, že to umí být i docela pěkný troll. Takže jaká je situace? Máme 2000 HPček dohromady, já mám 800 pádio, Baťák má 800 pádio a máme tady Ebra na 420. Oni mají Boraska na 600, Sharfutura na 1400 a IS2 zhruba na 800, myslím, nebyl fullovej,
už bych řekl touhletou dobou. Takže takhle nějak. Já se tady rozhodnu vyjet na záda Boraskovi, protože nemáme zase tolik času. Můžete si říkat, ty vogo, tohle to je riskantní. Můžeš dostat strašný damage. Můžu, ale nemusím. A vidíte, že ta IS2 je opravdu nakonec fullová. Můžu a nemusím. Za prvý mě nedá na klip, takže mě to zase tolik netrápí. A za druhý, on se tady neotočí. A on jestli na mě bude couvat, tak já stihnu dobít, dát mu ještě jednu ránu a tady Ebr ho doklepne. Takže já mám nulový strach o to, že by mě ten, že mě ten burák mohl vyklipovat. A to se víceméně daří. Náš baťák, pěkný dva resety, takže jejich tlak na náš kep už není tak velký. A baťák nabíjí, takže teď je to na mě. Já teď musím vyřešit, nebo nenechat je kepnout. Snažím se tady brát na kopulku. Poměrně slušný bych řekl. Ta kopulka není úplně malá, ale na tyhle vzdálenosti mi to bohatě stačí. A víte, že ten Sharfutur akorát dobil, snaží se hrát. A on by se měl okamžitě rozjet. V momentě, kdy byl nabitej, tak tady se měl rozjet. Dojet sem, vyndat mě, možná za to chcípnout. Ale vyndat mě. A pak by tam byly dva tanky na ránu. Ale on tam sedí, což je špatný rozhodnutí a rozhodne se mě vyjet až teď a bohužel pro něj máme s baťákem docela slušný fokus a dopneme ho. Takže už je jenom IS 2-2 na 500 HPčkách, protože je šance na double shot, tak já nemám HPčka na to, abych to přežil, ale když tam takhle lítne ten Ebert, tak ho samozřejmě supportnu. Baťák ale dává ránu první a Mahmud v Ebrovi to dopíná. Tak a tady máme výsledky. Bylo to 5000 damage, 4 killy, samozřejmě Mko. 1531 base expu, vidíte, že ten baťák měl taky dost dobrou bitvu, nastřílel 6-7 a 11 base expu a taky 4 killy, takže jsme to v podstatě vyndali my dva a ten Ebr nám tam ke konci trošičku pomohl. Není to žádná zázračná bitva výsledkově, ale chtěl jsem sem dát ten replay s tím Lisem, protože aspoň pro mě osobně je to takový mírně zapomenutý prémiák, přitom k tomu vůbec není žádný důvod. Ten stroj je velice dobrý, obzvlášť pokud jste ochotný střílet trošičku víc goldu, tak ten stroj může být naprosto fantastický. A vlastně jediný důvod, proč ho tolik nehraju, je protože je mírně zastíněný těma až jako absurdně kvalitníma premiákama, jako je Borask, jako je částečně prožeto, určitě Škoda T56 teď. Takže jsem na ně trochu zapomněl a myslím si, že je to škoda, takže jsem mu chtěl dát trošku pozornosti a možná jste na ně taky zapomněli, tak ho zkuste a za mě je to furt fantastický stroj. Měli jsme puštěný bonusy, takže ten výdělek byl super, plus samozřejmě tady mám žrádlo a střílel jsem hodně goldů, takže tohle to mohlo být ještě mnohem víc. Ale to bude teda ode mě všechno a uvidíme se u dalšího videa.